jakoby většina rozhodnutí, která jsou v tom systému a vlastně ovlivňují to, jak ta výuka probíhá, tak jsou realizované přímo školami. Další nějakou velkou roli v ní vlastně hrají zřizovatelé, přičemž ty mají, to znamená kraje nebo obce, a tam je primární snaha o to, aby podmínky pro to vzdělávání, typicky třeba i tu techniku. A my můžeme vidět to, že vlastně to, ta míra rozhodování toho centra nebo nějakých jakoby pravomocí v tom, který to centrum má, což vlastně tady v tom grafu jakoby reprezentuje nějaké jakoby skvadra nebo nějaký, jakoby, nějaké klastry rozhodování, které probíhají na různých úrovních, tak vlastně ta míra toho centra je poměrně omezená. Takže zlobit se na ministerstvo školství je vždycky obtížné, ačkoliv by rozhodně jakoby spoustu věcí mohlo dělat lépe. A zároveň existuje spoustu podřízených organizací, které ministerstvo má, a existuje také Česká školní inspekce, která toho systému také zasahuje. Já bych vás nyní chtěl poprosit, vlastně do chatu budete vložený odkaz na takovou anketu, ve které bych vás chtěl vidět, jakoby, abyste mi na ní dali výsledky. Abych se vás chtěl zeptat, protože ten problém není izolovaný a on je vlastně globální a celosvětový, nejsme v tom úplně sami. Chtěl bych se vás právě zeptat na to, jak velký podíl procent dětí, žáků a studentů na světě zasáhlo to uzavření vlastně škol během toho největšího dopadu pandemie na jaře, někdy v tom dubnu 2020. Pokud byste si rozklikli ten odkaz, který máte v chatu a který vám tam paní kolegyně z Kiska vloží, tak si potom můžeme zobrazit ty výsledky a mrknout se na to, jak to vlastně jakoby z vašeho pohledu vypadá. Jestli mi tam nahodíte ty odpovědi na ten grafík a už tady přicházejí nějaké první odpovědi. Tady tohle stobajdové je třeba zajímavá jako interaktivní pomůcka. Odpovídáme mi včas, dokonce se můžu podívat na to, odkud mi odpovídáte, a odpovídáte mi primárně asi České republiky. Pokud se mrkneme na to, tak vlastně jako většina z vás míří k těm 80%, což je takový jakoby docela zdravý, realistický odhad. Pokud vlastně se podíváme na takové ty hodně peak data vlastně uzavření škol nějak jako plošného a nějakého, dejme tomu, částečného, tak vlastně v dubnu, na začátku dubna, jsou ty čísla úplně největší a ten dosah odhadovaný jako UNESCO a vlastně hlášení těmi jednotlivými jako zeměmi je skutečně 85% vlastně všech jakoby dětí, žáků, studentů v tom systému. Je to až 1,5 miliardy vlastně jako jedinců, jednotlivců, které to zasahuje. Teď jsme v takovém tichu před bouří, Česká republika, vy určitě tušíte, na tom z hlediska těch pandemických čísel a vývoje není úplně ideálně. Tady paradoxně vlastně ty včerejší čísla odhady tak značí trošku to, že nám pravděpodobně možná Česká republika neposílá do toho UNESCO ty data, protože vlastně máme jakoby částečně otevřené ty školy, pořád jsou otevřené mateřské a speciální školy, ale zároveň vlastně to ticho před bouří značí to, že se prostě v Polsku a na Slovensku postupně ty školy zase taky zavřou, Belgie také vypadá podobně a tak dále, ačkoliv teď vlastně roste ta pandemická vlna, tak se ostatní země snaží ty školy udržet co nejdéle otevřené, ano, tak to říkám. Ovšem, opět, to vypadá tak, že ta vlna zasažení bude jakoby nemalá a bude poměrně vysoká. Pokud se podíváme na nějaké ty vybrané poznatky a data, tak vlastně v zásadě můžeme mluvit jenom o těch věcech, které jsme se dozvěděli z té jarní vlny. My máme vlastně data primárně zaměřená na rodiče reprezentativní, která pozbíral PAC Research, a tady se vám snažím jenom shrnout ty základní poznatky. Vlastně jde primárně o to, jakým způsobem rodiče vnímají to, že jaký je vlastně výčtý úkol nebo kolik vlastně ty látky dostávají jednotliví žáci, přičemž vlastně toto jsou data z dubna, kdy po zhruba měsíci a půl ta výuka byla už ustálenější a stále poměrně velká část rodičů se domnívá to, že vlastně těch úkolů ti žáci dostávají poměrně hodně, přičemž se samozřejmě to domnívají rodiče, kteří s těmi žáky tráví větší množství času při tom učení, což je vlastně jakoby typicky jak pro ten první, tak pro ten druhý stupeň.
Ty další zajímavá vlastně čísla nám říkají, jaké typy aktivit vlastně ti samotné školy nebo samotní učitelé nám těmi žáky vlastně zadávají. Primárně jsou to materiály pro samostudium, vlastně takové prvky asynchronní výuky, to znamená práce online těch žáků a tak dále. Vlastně následující věci jsou realizace klasických písemných úkolů, jako pracovní listy, vypracování nějakých esejí a tak dále. Ty samotné přednášky vlastně nejsou tak úplně nejčastější, nejsou úplně tak nejčastnější jakoby aktivitou, ale zároveň vlastně se konají nějakým poměrem, se tehdy konaly vlastně poměrně často. Pokud se zase jakoby podíváme dál, tak můžeme vidět to, že ten čas, který vlastně ti žáci a ti rodiče tráví výukou, je hodně specifický. Prvním vlastně nějakým zásadním poznatkem je to, že opravdu rodiče s těmi dětmi tráví nějaké chvíle při tom učení. Dominantně samozřejmě na prvním stupni, ten druhý stupeň již není pro ty žáky tak náročný a tady nějakým způsobem je, teda pro ty rodiče tak náročný, žáci jsou samostatnější. Pokud se vlastně jako podíváme na ty čísla žáků, teda rodičů z pohledu jako maturitně vzdělaných, nematuritně vzdělaných, tak se tak výrazně úplně neliší. Samozřejmě paradoxně vlastně rodiče s nižším vzděláním, tak s těmi žáky třeba na prvním stupni tráví vlastně toho času více, tak dále. Na tom druhém stupni ti jako rodiče s nižším vzděláním pak i to, že vlastně pro ně to učivo náročné a nejsou schopni si ho tím žákům tak pomoci efektivně jako normálně. Potom, když tomu přičteme ten samotný čas, jako odhadují rodiče to, jak se žáci tráví učením, což se přičít ještě tomu času, který vlastně byl zachycen tím společným trávením vzdělávání, tak tam můžeme vidět, že se ten čas vlastně nějakým způsobem pohybuje dominantně kolem asi minimálně tedy jedné další hodiny, dvou až tři a tak dále. V tom celku jsou to vždycky nějaké ty 4 hodinky, které nám dohromady to vlastně průměrně může dát, přičemž opravdu nějaký jakoby globální pohled i z pohledu ředitelů je to, že ten čas trávený tím učením vlastně je poměrně menší, než je při běžné výuce a potom následující vlny, vlastně, které realizoval ten PAK už potom v květnu nebo v červnu, teda primárně vlastně v červnu, tak nám říkali to, že vlastně se ten podíl toho času zmenšuje, už tak se jako vlastně blížily samotné prázdniny a bylo jasné, že vlastně první stupeň se otevřel, ale vlastně druhý stupeň zůstane zavřený. Pokud se podíváme na jedno z klíčových témat, což je vlastně nějakým způsobem to, jak jsou rodiče a rodiny a žáci vlastně vybaveni technikou pro to, aby zvládali tu svoji výuku doma, tak vlastně poměrně menší část těch žáků má svůj vlastní počítač, vlastně domů v tom průměrném pohledu, přičemž vlastně, to jsem zapomněl zdůraznit, tento výzkum se zaměřuje na základní školy, na právě první a druhý stupeň. V podstatě jako dominantní pohled potom doplňují to, že vlastně ten počítač je v té rodině sdílený a tak dále. Částečně hodně žáků pracuje na svém vlastně jako mobilním telefonu. Ta nějaká absence té techniky, to vidíme v té pravé části vlastně těch grafů, tak to, že vlastně nevlastní ten počítač, tak vykazuje vlastně v tom reprezentativním vzorku poměrně menší podíl žáků, ale zase v tom celkovém součtu, když se podíváte na 900 tisíc vlastně primárně žáků, kteří tu techniku vlastně potřebují, tak skutečně 10 odhadovaná nějaká část, 2% není úplně jako nemalá, přičem zase znova se to týká spíše těch rodin, které vlastně nejsou tak socioekonomicky na tom dobře. Zároveň vlastně se to dá doplnit i daty odhady ředitelů za ČŠI, které dlouho tady prostě kolovalo číslo 10 000 žáků, přičemž ty odhady můžou být samozřejmě daleko, daleko větší, těch nezapojených žáků daleko větší. Pokud se podíváme na ten pohled rodičů vlastně na to, jakým způsobem je hodnoceno, přičemž to hodnocení hodně souvisí s motivací, se zapojením žáků a tak dále. Metodické materiály ministerstva školství kladly důraz hodně na zpětnou vazbu, na její roli, tak vlastně je hodně jakoby důležitá nějaká kombinace průběžné zpětné vazby. Vlastně
která žáky má motivovat k tomu, aby je zaprvé někam posouvala dál, ale vlastně jako klíčová byla role i samotných jako známek, jako klasického hodnocení, sumativního, přičemž vlastně ta kombinace v těch výsledcích je tak půl na půl. Pokud se podíváme potom na nějaká data z CSI, tak ty nám říkají, že vlastně známkuje se pořád tradičně na, nebo standardně na vlastně druhém stupni, teda na druhém stupni a na středních školách. Výrazněji je to vlastně je to nějaká i celková ilustrace toho, že na středních školách ta výuka pobíhá poměrně vlastně podobně tak, jak je nadizajnovaná v rozvrzích. Obecně rodiče vlastně s tím přístupem těch škol jsou spokojení, méně spokojení, nebo byli spokojení v tom dubnu, pardon, méně spokojení již byli vlastně ti rodiče, kteří které ta školy jako zahltily a které vlastně jakoby nějakým způsobem neměly dobře zorganizovat tu výuku na dálku, nepostupovali nějak jednotně, posílali různými platformami různé množství úkolů, nekoordinovaně, nestandardizovaně přehocovali vlastně tím učivem ty žáky, tak ti vlastně vnímají nějakou nespokojenost tím průběhem toho vzdělávání při uzavření školy v tom dubnu. Další data, která máme, to už není pohled rodičů, ale to pohled ředitelů škol, tak vlastně ti nějakým způsobem v polostrukturovaných rozhovorech s inspektory z České školní inspekce na poměrně opravdu velkém vzorku zahrnující skoro drtivou většinu škol, tak odhadli to, že vlastně z výpovědí těch samotných učitelů bylo dáno to, že vlastně opravdu učitelé vnímají to, že je to pro ně velmi náročné. Ta výuka na dálku je pro ně najednou jako daleko více práce, vlastně se musí znova učit spoustu nových jakoby věcí a k té běžné vlastně výuce jim to dodává jakoby úplně nový rozměr a cítí se zahlcení. To pak jako vede vlastně k zachyceným nějakým jakoby datům, nějakém jakoby vyhoření, nějaké jakoby psychické jako deprivace, nějakému jako neuspokojení z té práce a tak dále. Přičemž vlastně i z těch výpovědí jako pedagogů, kteří, dejme tomu, jsou považováni za jako zajímavé z toho pedagogického hlediska, ty to nějak nemyslím, jako dobře jenom prostě nějak formují ty názory, tak ti vlastně třeba hodně často deklarují to, že vlastně měli chuť se třeba na to vykašlat, že vlastně ta výuka není to, co oni si představují od té prezenční výuky a tak dále a hodně obtížně hledali ty cesty k tomu, jak vlastně si udělat tu výuku jako tak efektivně, aby ty žáky, aby jim dávala smysl, aby byla plně smysluplná, aby byla zároveň kvalitní, aby někam posouvala. Pokud se vlastně podíváme na to, jakým způsobem byla organizovaná ta výuka na dálku z hlediska nějakého obsahu, tak tam můžeme vidět to, že vlastně ty školy měly poměrně velký problém s tím, vlastně jak redukovat to učivo, přemýšlet jako nad nějakým jeho zacílením, vlastně poměrně často se na tom jakoby nedomluvili, nebo nebylo to tak dobře jako koordinované a to vlastně nějakým způsobem přispívalo k tomu zahlcování. Ta situace se samozřejmě v průběhu toho samotné organizace jako zlepšovala, přičemž teď můžeme třeba očekávat to, že v tom nové vlně, vlastně, která nastala někdy od poloviny října, tak už ta situace se jako v mnohem zlepšila. Určitě prostě si ty učitelé mohli nějak tu výuku zorganizovat lépe, nebo ty cíle, obsahy vlastně ty výuky zorganizovat lépe, ty samotné školy tomu na to mohly přistoupit zajímavěji. Přičemž ta otázka stojí i vlastně z doporučení České školní inspekce nebo ministerstva školství, k čemu se potom dostaneme. Pokud jde vlastně o nějaké platformy, a to zase souvisí s tím zahlcováním, tak tady můžeme vidět, že se třeba hodně školám podařilo vlastně nějakým způsobem domluvit na nějaké jako jednotnější komunikaci, jako udržování vlastně stálých platform, ale zároveň vlastně k té koordinaci z těch výpovědí v tom dubnu jako nedocházelo a velká část toho byla mohla právě přispět k tomu, že se vlastně jak ti žáci, tak ti rodiče, kteří třeba pomáhali, tak cítili jako zahlcení a jako vyjadřovali nějakou frustraci z té nejednotnosti, což potvrzují vlastně jako výsledky různých dalších šetření. Tady je hodně jako důležitý vlastně, jaký jsou ty nástroje té komunikace, přičemž dominantní jsou maily. Ta mailová zahlcenost je vlastně nějakým způsobem avizovaná ve všech segmentech a sektorech jako nějaký dominantní komunikační nástroje, přičemž vlastně z hlediska nějaký efektivity se pak jako v nějakém množství už těch jako mailů vlastně ztrácí ten dobrý přístup k té práci a vlastně takový všichni cítí nějakým způsobem přehlcení. Tady vlastně můžeme jenom vidět tu diferenci toho, jakým způsobem vlastně jaké ty komunikační kanály ty jednotlivé školy a jednotliví jako učitelé na různých jako typech a úrovních používají. Přičemž
Podle mě s tím hodně tkví to, že vlastně se ještě v těch šetřeních tak dobře jako nerozlišují, nebo ne, že by se nerozlišovali, ale vlastně všichni považují za komunikační platformy jakoby různé platformy, přičemž když se podíváme potom dál a k tomu vlastně spěje i ta další anketní otázka, na kterou bych vás poprosil, jestli bys paní kolegyně opět nevložila vlastně jí do chatu a mohli bychom se podívat jako na výsledky, které vy si myslíte, to znamená jako jaké technologie nebo nějaký komunikační a vzdělávací platformy podle vás jako užívala většina těch učitelů pro komunikaci s žáky v tom dubnu roku 2020. To znamená, co vy si myslíte z vašeho pohledu, že a teď jakoby složitý jsou to komunikační platformy a vzdělávací platformy, přičemž vlastně ty odpovědi v té anketě jsou vlastně uzavřené a my se můžeme podívat na to, co vy si jako myslíte, že oni jako používali a toto rozlišení vlastně to těch platform určených přímo jakoby k tomu vzdělávání a přímo vlastně jakoby, které jsou klasické jako komunikační platformy, tak jako poměrně podměrně vlastně jakoby podprahové nebo nevnímané úplně dominantně. Ne, mně se teď přehazuje ten slide, tak se moc omlouvám. Já jsem se chtěl podívat na ty výsledky toho, té vaší zpětné vazby, kterou vy nějakým způsobem mi dáte. Myslíte si, že teda jakoby dominujete Google Classroom, určitě vnímáte bakaláře, vnímáte vlastně Skype, vnímáte WhatsApp. Upřímně řečeno vlastně po nějaké jakoby sledování z dálku, vlastně z dálky těch, jako nějak ilustračně těch samotných platform, a vlastně ta komunikace jako by v nějakých učitelských komunitách, tak jako vypadalo, že hodně lidí používá Teamsy, hodně lidí používá vlastně používá právě Google Classroom, ale v zásadě ty výsledky těch jakoby těch šetření těch učitelů z pohledu jakoby vlastně těch ředitelů, tak říkají, že vlastně dominantně opravdu používají učitelé WhatsApp pro komunikaci s žáky, popřípadě Skype, popřípadě Facebook a vlastně jakoby právě ty typy těch různých jako využití těch nástrojů, přímo WhatsApp asi není úplně jakoby klasický nástroj pro realizaci nějaký, dejme tomu třeba synchronní výuky online, tak vlastně jako spíš jde o tu nějakou jako individuální vlastně konzultaci s těmi žáky. Ten Skype je vlastně spíše teda opravdu ta platforma pro tu videokonferenci. Ten Facebook, tam skutečně jako by si zakládali vlastně učitelé primárně skupiny pro své třídy, komunikovali vlastně přímo s těmi žáky a tak dále. Google Classroom už jakoby nabízí vlastně komplexní pokrytí jak komunikace, tak vlastně i organizace té distanční výuky nebo té výuky nadal v tom online prostě prostředí, jak synchronní, tak asynchronní. Naopak zase bakaláři nemají v sobě ten komunikační prvek. To je, nebo ten tu možnost vlastně jako přímé online komunikace. To, co je vlastně dál zajímavý, tak je nějaká vlastně takový, dejme tomu jako celkové zhrnutí té situace. Já jsem vlastně přes té filozofické fakulty, tak hned vedle vás sídlí Ústav pedagogických věd jako mimořádně zajímavá instituce, mimořádně dobrá instituce, která se zabývá pedagogickým výzkumem a teď aktuálně vydali vlastně na základě nějakých dat, které si oni sami pozbírali, která jsou spíše anketní, nejsou úplně reprezentativní, ale je to poměrně roznasycený vzorek, tak nabízí nějaké jakoby zhrnutí, která potvrzuje vlastně všechny ty věci, které jsme si teď představili v těch jednotlivých klastrech. To znamená, vlastně oni říkají, že ty z výpovědí primárně rodičů tedy, ty data říkají to, že školy byly na danou situaci nepřipravené, reportál byl poměrně jakoby rozmanitý, přičemž vlastně, a teď to je tam ten úvodní slide, ta absence nějakého centrálního řízení a vlastně jako nějaká úrovně, střední úroveň řízení, tak způsobila to opravdu jako velkou diferenci a velké odlišné podmínky v tom vlastně, jak se s tím školy poradily. Někteří rodiče právě vnímali to, že vlastně s nimi škola nekomunikuje, nezadávají ty úkoly tak vlastně, jakoby, jak by nějak měli, aby vlastně to nějakým způsobem dávalo plně smysl. Naopak některé rodiče právě ty školy velmi chválili a vlastně jako vnímali ten denní online kontakt, komunikaci, zadávali nějaké užitečně srozumitelné úkoly a tak dále. A to je vlastně i třeba ten paradox toho, že opravdu jakoby i ta situace v těch jednotlivých školách, což je ten poslední vlastně jako odstavec, byla rozličná. Jo? To znamená, jakoby, když se třeba část toho sboru domluvila, tak vlastně to fungovalo dobře. Když naopak vlastně to nebylo zorganizované nějak jakoby centrálně, tak docházelo prostě k těm paradoxním situacím, že se vlastně ty žáci nebo i ti samotní rodiče z výpovědí teda těch rodičů cítili vlastně přehlcení a nedávalo jim to smysl, nebylo to jako pro ně z jejich pohledu jako efektivní.
Ta situace se vlastně po během prázdnin změnila, nebo nějakým způsobem se na ní vlastně školy připravovaly, nebo vlastně se stále očekávala druhá vlna, přičemž ta vlastně přišla poměrně brzo, tedy ne úplně tak, že by vlastně se čekalo to, že Česká republika bude lídr v tom, jakým způsobem vlastně dochází k nárůstu onemocnění COVID-19. Došlo k rychlému uzavření škol, ale vlastně už došlo k tomu, že vlastně ministerstvo školství zpracovalo poměrně podrobnou jako metodiku pro vlastně různé úrovně vzdělávání s poměrně jasnými doporučeními v tom, jakým způsobem komunikovat, jak organizovat tu výuku, jaký platformy používat, kolik vlastně času věnovat nějaké asynchronní výuce, teda synchronní výuce, to znamená té výuce, kde vlastně si účastníte online, kolik vlastně jakoby té asynchronní výuce, té offline jakoby verzi, nebo ne online teda verzi, akorát ne přímo v tom módu vlastně jakoby přímé komunikace. Zároveň vlastně na začátku roku Česká školní inspekce vydala doporučení, která jsem v té zkrácené rovině nenašel vlastně v češtině, ale byla poměrně jakoby zajímavá v tom, že se nějakým způsobem snažila ty školy vést k tomu, aby pracovali vlastně s tou zkušeností z toho jara, aby nějakým způsobem byli připraveni, aby pracovali s tím a výpadky vlastně ve vzdělávání těch jako jednotlivých žáků, aby pracovali s kurikulem, aby přemýšleli jakoby nad tím, jakým způsobem koncentrovat vlastně nějaké jádrové učivo, aby přemýšleli s tím samotným hodnocením, jakým způsobem vlastně žáky hodnotí, aby to pro ně bylo motivační, aby vlastně docházelo k nějakému vzdělávacímu smysluplnému pokroku u těch jednotlivých žáků. Zároveň vlastně se snažili ty školy navádět tomu, aby jako komunikovali s rodiči a s tím širším okolím a tak dále, přičemž vlastně ty doporučení jsou zajímavá, ale znovu se jakoby souvisí, jak je ten vzdělávací systém. Ta většina těch doporučení ministerstva školství jsou skutečně jako doporučení, vlastně ta míra té závaznosti je poměrně vlastně omezená tou, jak má ministerstvo vymezenou působnost. Zároveň vlastně Česká školní inspekce je ten orgán, který vlastně zajišťuje průběh kvalitou výsledků vzdělávání a zároveň vlastně je to ten orgán, který nějakým způsobem je tím tlakem vlastně na ty školy, kam s nějakým způsobem mají směřovat, ale zase jeho kapacity jsou omezené a vlastně jak se mění ta trošku jeho role z té kontrolní na tu metodickou, tak pořád vlastně ta vyjasněnost toho, jakým způsobem ono může jakoby v té metodické rovině pomoci těm jednotlivým školám tak a realizovat právě ty jako doporučení, tak vlastně jakoby je poměrně omezenější. Důležité je, a to je vlastně je artikulované ze strany všech relevantních odborníků, expertů, analytiků, vlastně samotných praktiků z terénu, tak je dopad na žáky, kteří jsou ohrožení vzdělávacím neúspěchem, který pocházejí jakoby z nepodnětných rodin a tak dále. Ten dopad těch dopad uzavření škol a tak dále, tak se vlastně v jejich případě jako násobí, přičemž dochází k přerušení vlastně výraznějšímu přerušení z kontaktu s tou školou a tak dále. Ten ilustrativní obraz vlastně poskytují data, která se sbírala asociace Agentura pro sociální začleňování, která vlastně se zaměřila primárně na nějaký selektivnější vzorek škol, se kterými oni spolupracují, škol, které navštěvují žáci ze sociálně vyloučených lokalit nebo škol, kterých leží přímo v sociálně vyloučených lokalitách, přičemž vlastně ty závěry jsou jako poměrně jasný. Ty samotné školy velmi obtížně navazovaly kontakty vlastně s žáky ze sociálně znevýhodněného prostředí, s romskými žáky, s nemotivovanými žáky a tak dále. Celková úroveň vlastně je daná tím prostředím a tím zázemím, které ti žáci mají doma, nebo po případě jako vybaveností, to znamená technika, internetové připojení. Ta věc vlastně je hodně nějakým způsobem spojená opravdu s tím rodinným prostředím. Tady vidíme, že jo, nějaké jako chybějící vzory v rodinách, chybějící prostě bydlení. Vlastně ta celková jakoby socioekonomická situace těch žáků jim v podstatě brání v tom se jakoby kvalitně účastnit té často i té běžné výuky, té distanční. A ten problém pomáhají řešit nějaké terénní práce, nějaká práce, nějaká sociální práce, nebo školní sociální práce, nebo školní terénní sociální práce, realizované primárně neziskovými organizacemi, které vlastně v tu dobu jako nemohly fungovat.
Ten další obrázek nebo ten širší kontext jsou ty údaje o té technice žáků. Vlastně jednotliví ředitelé škol a prostřednictvím vlastně mapování skrz své učitele, tak se snažili odhadnout to, jaký vybavení technologiemi v těch jednotlivých školách u těch žáků je, přičemž opravdu nějaké jako 100% výbavení technologiemi, to znamená, tady opravdu se bavíme o počítačích, bavíme se o tabletech, bavíme se o mobilních telefonech, tak úplně to 100% výbavení vlastně není úplně v celém tom segmentu školy, tak docházuje jako vlastně v té půlce škol, u těch středních škol je to ten podíl vyšší, jsou to pořád odhady. Vlastně, když to doplníme nějakými dalšími údaji, přičemž ten slide mi s náma vypadl, tak úplně to 100% online pokrytí deklaruje vlastně až jenom v podstatě 30% škol. Pak je ta diference jako menší a vlastně se řeší primárně ty jako offline verze toho učení, to znamená předávání těch úkolů smyslu nějakým docházením do té školy, třeba rodiče si chodí vyzvedovat ty úkoly, nějaká schránka existuje pro to samotné zadání a tak dále, nebo u těch žáků opravdu jak pracuje někdo přímo v terénu, což je vlastně taky nějakým způsobem věc, která se děje. Teď je podle mě jako důležitá ta úvaha nad tím, jakým způsobem vlastně lze se podívat na nějaké dlouhodobější dopady vlastně toho celého systému, pokud ty školy zůstanou uzavřené díl. To vlastně, jak se to sleduje, tak zatím vlastně jako jaké výsledky vzdělávání těch jednotlivých žáků, tak vlastně to nikdo úplně jako neměřil nebo neměří, přičemž se odhadují spíše na základě nějakých jako analogických studií a potom vlastně hodně lidé přemýšlejí nad tím, jak to může mít nějaké strukturální dopady na ekonomiku jako celek. Ty data primárně třeba, které přemýšlí OECD a typicky jako takový ekonomové vzdělávání jako je Hanušek, a další, tak ty vlastně jako říkají, že na základě těch samotných dlouhodobých vlastně uzavírek škol, tak lze skutečně jako vnímat, že ten dopad vlastně primárně opravdu plošnější a větší a zároveň opravdu lze očekávat, že se nějakým způsobem omezí vlastně rozvoj nějakých dovedností těch žáků a může to vést k dalšímu zvyšování nerovností, což se souvisí s těmi různými přístupy, s tou heterogenitou, kterou jsem popsal ve vztahu právě k těm datům, které jsme prezentovali z toho dubna. Hodně klíčový dopad je vlastně na psychické duševní zdraví žáků a vlastně jako primárně ta nějaká socializační role školy jako instituce. To jsem chtěl vlastně ilustrovat výrokem, který jsem zaznamenal včera z nějakým rozhovoru právě paní ředitelky z Pardubic, která říkala, no vlastně to, co jsme primárně my vnímali, tak je to, že jim chybělo ten sociální rozměr školy, kterou prostě nevěděli, co vlastně mají dělat, byli jste úplně jako rozhození a tak dále. A vlastně to ten socializační prvek té školy, ty ředitelé vnímají tak, jako že opravdu je věc, která může ty žáky výrazně zasáhnout. A to z hlediska třeba i nějaké jako duševní zdraví, psychické pohody, tam vlastně to ilustrují i nějaká data, která pozbíral PAK, který mluvil o tom, že vlastně během toho uzavření škol se třeba zvýšily konflikty v rodinách, v domácnostech a zvlášť jakoby dětí, který, nebo rodin, které na tom socioekonomicky nejsou tak úplně dobře. Potom je ten specifický dopad, který se hodně mluví, to jsou vlastně přechody mezi různými stupněmi úrovněmi vzdělávání. Jeden ze zásadních jako dopadů, který vede k debatám o doporučení, které se pak povíme za chviličku, tak je vlastně jako nástup povinné školní docházce, kdy dochází vlastně k úplně totální proměně toho vlastně nějakým způsobem organizace života toho dítěte nebo toho žáka, vlastně si osvojuje nějaký nový režim, nějaká pravidla a tak dále a buduje základy nějakých nových nebo základních dovedností, jako je právě schopnost číst, psát, počítat, přičemž tady vlastně jsou vyjadřované poměrně zásadní obavy z terénu, zase opět jako neúplně empiricky zmapované, to znamená, jako nemáme na to nějaký úplně čísla a výzkumy zatím, ale vlastně tam se i v mnoha zemích jako diskutuje o jako možnosti nějakých jako hodně zásadních intervencí. Pak jsou ty další dopady, které souvisejí s nějakými přechody mezi základním středním vzděláváním, středním a vysokoškolským vzděláváním.
kde my jsme vlastně mohli vidět tu živou debatu na jaře, která se týkala jednotných přijímaček a společné části maturitní zkoušky a vlastně zkoušek na vysoké školy, kde jsme vlastně opravdu mohli vidět to, jak jako zásadně jsou, vlastně ovlivňují to, na co jsou ti žáci připravovaní v tom průběhu vzdělávání vlastně v těch posledních ročnících, to znamená, jako se vlastně opravdu připravují na ty zkoušky, aby v nich jako uspěli, přičemž vlastně ta škola teď jim neposkytala tu podporu, bylo to primárně hodně na nich a tak dále, a my můžeme vidět fakt jako vztah toho kurikula, toho, co by se v těch školách a, jako by mělo dělat a tak dále, a vlastně to, jak to nějakým způsobem ovlivňuje to, že ti žáci budou vlastně primárně teda ti, co se hlásí na maturitní obory, vlastně testování v 9. třídě a nějakým způsobem je to vlastně jako nějakým jako výrazně ovlivňuje a jako vzbuzuje to v nich ty obavy. Debatovaný byly vlastně i nástroje k tomu, že se mají ty samotné výsledky vlastně dávat dohromady v rámci toho přijímacího řízení třeba typicky jako známkami ze základní školy, pokud šlo o střední školy, pokud šlo vlastně o vysokou školu, o vysokou vzdělávání, tak zase opět nějaké vlastně udělení maturitní zkoušky prostřednictvím vlastně jako opravdu těch výsledků během toho středoškolského studia a pak nějaká jako individuální realizace toho těch přijímaček na vysokou školu, co jsou věci, které jste si vlastně jako prožili i vy a nebo minimálně žáci v prvních ročnících. Teď nachází jako nějaké, teď přichází to specifické téma, jestli ten systém na to byl připravený. Ta otázka je, nebo ta odpověď je poměrně snadná, no nebyl, že jo, to jsme se vlastně už ilustrovali nějakými výpověďmi těch samotných ředitelů, těch samotných učitelů i vlastně nějakými závěry těch jako šetření. My můžeme vidět to, jak sami sebe hodnotí učitelé z hlediska svých nějakých digitálních kompetencí. Takové šetření TALIS mezinárodní ve srovnávací rovině nám jako ukazuje to, že učitelé se opravdu necítí dobře připraveni na vlastně zvládat svoji techniku a ne vlastně tak úplně často jako nevyužívají ve svých hodinách. Přičemž to je jako důsledek vlastně nějakých, to je důsledek toho, že opravdu jako tam tím směrem jako neví, jako nemíří nějaká podpora, vlastně i požadavky na to, aby takhle učitelé byli připravováni, aby jejich další vzdělávání, popřípadně nějaké pregraduální vzdělávání, vzdělávání na vysoké škole, to přípravné vzdělávání, tak mířilo vlastně rozvojem kompetencí v tomhle směru, což o čem si povíme za chvilku dál. Pokud vlastně se už podíváte na to šetření toho, co vlastně ti učitelé museli dělat v tom dubnu, tak ti oni opravdu jako byli otevření tomu využívat ty digitální technologie, ale zároveň jako opravdu hodně cítili tu potřebu té podpory. A vlastně ten centrální systém úplně nemá ty páky k tomu, jakým způsobem by tu podporu cílil jako dobře a efektivně, může poskytovat informace o tom, ale tím, že vlastně jako neexistuje žádná možnost přímé komunikace mezi tím centrem, to znamená ministerstvem školství, mimo podřízenými organizacemi, které vlastně by tu podporu měly poskytovat, a vlastně jako tím terénem, tak opravdu jako je to o tom, co se vlastně k těm učitelům dostane, popřípadě co jim jako nabídne, z hlediska vlastně té jejich jako běžné praxe a tak dále, ale tím chci jako ilustrovat, že oni tu po té podporu jako volají. Oni opravdu po ní chtějí a chtěli prostě v tom dubnu a vlastně, ačkoliv proto nemáme ty data, tak úplně jako nějaká reprezentativní, tak jako, jako anekdoticky můžeme říkat, že vlastně po tu podpoře touží i teď. Pokud jde o nějakou vybavenost těch žáků, tak vlastně tam můžeme, teda o vybavenost těch učitelů, tak tam můžeme zaznamenat to, že vlastně opravdu oni využívali jak tu techniku, kterou měli k dispozici ze školy, tak vlastně vlastní techniku, kterou měli doma, přičemž na tohle tu otázku zareagovalo ministerstvo školství tím, že uvolnilo nějaké prostředky odpovídající vlastně na odpovídající dejme tomu vlastně nějakému počtu těch samotných učitelů ve školách dle výkaznictví, ale opravdu šlo o povinnou školní docházku nebo primárně vlastně o učitele základních škol, čiž vlastně ta technika pro učitele střední škol úplně nedorazila, nebo nebyla na ní vyčleněna ta finanční podpora, ale my můžeme z těch dat jako vidět, že vlastně oni to využívání technik, vlastně techniky mají doma, přičemž ještě je jako jedna z velkých věcí a velkých problémů, které my máme, je v tom, že vlastně my úplně nevíme, jak to je s tou technikou vlastně u těch jako žáků, teda u těch učitelů a v těch školách samotných. Máme jenom takové starší šetření z roku 2016-2017, které prováděla Česká školní inspekce. Ta aktuálnost těch dat je fakt poměrně omezená a
je zde otázka vlastně jako přemýšlet nad tou paradigmatickou jako změnou k tomu, že vlastně opravdu bychom měli mapovat ty potřeby, mapovat ten stav té techniky. A ten důvod je zase prostý. Prostě a jednoduše to ministerstvo školství, to centrum jako úplně necítí nemá vlastně ani v působnosti zajistit ty podmínky vzdělávání, přičemž ty počítače leží tak jako na hraně mezi těma učebníma pomůckama a tím vlastně jako vybavením toho baráku. A vlastně teď jako dochází k nějaké jako reflexi toho, že teda už je to standardní učební pomůcka, přičemž ta už by měla být, dejme tomu, hrazena vlastně ze zákona tím centrem. Nebo mohla by být, nebo takhle, je to pořád jako hodně nevyjasněný. Pokud jde vlastně o žáky samotné a techniku, tak tohle zase máme odhad ČŠI, opravdu plné online připojení je důležité, jeho jako pokrytí je skutečně u těch žáků spíše omezenější, u základních škol se mluví o 30%, u středních škol se mluví o 60%. Vlastně daří se těm školám jako ty žáky zapojit i v tom offline módu a vlastně podle odhadu České školní inspekce se vlastně jako nepodařilo v tom jarním výpadku zapojit, oni pořád mluví o těch 10 000 žácích, může to být možná primárně více a tak dále, ale vlastně cílem opravdu by mělo být to, aby žáci z druhých stupňů a výš měli tu možnost být připojení online vlastně plošně. Ta snaha je opravdu to, aby vlastně byla výuky komunikace s těmi žáky a těmi učiteli zajištěna v maximální podobě, v maximální míře. Jak jsme byli připraveni? Ta nepřipravenost je daná tím, že se jednoduše nenaplňují cíle a opatření strategických dokumentů, které si sama vláda nebo potažmo Česká republika schvaluje. Jedním z těch klíčových dokumentů je strategie digitálního vzdělávání. Ta byla schválena v roce 2014, podobně jako strategie vzdělávací politiky do roku 2020. Přičemž ona nikdy nebyla úplně politickou prioritou ministerstva nebo vlády nebo systému jako celku a k těm posunům vlastně naplňování těch cílů opatření docházelo poměrně omezeněji a to z toho pak vyplývá i vlastně ty data, která jsem představoval před chvíli, to znamená ta nepřipravenost těch učitelů samotných, je třeba absence té infrastruktury digitální přímo na školách. Ta samotná strategie má takové dvě oblasti, které kdyby byly dobře uchopené, tak by vlastně opravdu velmi pomohly výrazně tomu, aby ten svět byl veselejší z hlediska toho samotné připravenosti těch škol a těch žáků. Jde o vlastně připravenost v nějakých oblastech podporu těch učitelů v rámci nějakých kompetencí vsažených digitální gramotnosti jich samotných a vlastně zařazení té samotných, nebo budování té samotné obnovy té digitální infrastruktury a to jak z pohledu té techniky, tak z pohledu té konektivity, to znamená připojení vlastně k internetu těch samotných škol, těch samotných učitelů. Jeden z těch jako dobrých ukázek toho, jak by to mohlo být skvělé, je to, kdyby se vlastně do praxe pomohlo aplikovat takzvaný rámec digitálních kompetencí pedagogů nebo digitálních kompetencí učitelů, který byl schválen ministerstvem v roce 2018, zároveň vlastně vymezuje poměrně široké spektrum těch samotných kompetencí rozdělených do nějakých 6 základních oblastí. Já tady spíš jenom ilustrativně chci právě jako říct to, že tady ten rámec by se měl právě promítnout do přípravy učitelů na vysokých školách, tak vlastně do nějakých oblastí, ve kterých jsou rozvíjení prostřednictvím jejich dalšího vzdělávání. Tady je opravdu nějaká ilustrace toho, vlastně, co ten rámec zahrnuje, třeba typicky ve výuce, kdy už učitelé vlastně můžou mít osvojené to samotné využívání prostřednictvím nějakých digitálních zařízení, zapojení jich jako do výuky a tak dále, vedení tomu žáka samotnému, vlastně jaký individuální skupinový práce v tom digitálním prostředí a tak dále, spolupráci žáků za užití jako digitálních technologií a tak dále, což je vše vlastně a nějaká samostatnost učení žáků, což jsou vlastně všechno nějaké oblasti, které by se, pokud by se na nich pracovalo už předtím, tak velmi výrazně hodili k té připravenosti na tu distanční výuku jako celek. Pokud se ještě podíváme na to, jakým způsobem můžeme
jako pomoci, nebo v čem můžeme vlastně jako intervenovat, nebo jak nad tím můžeme jako přemýšlet, tak teď vlastně bych nějakým způsobem se chtěl vás jako zeptat, jestli byste třeba do chatu nenapsali, co vy si myslíte, že se jako může udělat pro to, aby se jako zlepšilo vzdělávání v době covidové, jak můžeme vlastně jako zlepšit vzdělávání vlastně v době uzavření škol těch žáků, dětí z komplikovaného prostředí, vlastně jak vy sami jako vnímáte, že by, kde by stálo za to prostě podpořit učitele, podpořit ty žáky, podpořit to vzdělávání na dálku, to znamená jak to online, tak offline, synchronní a asynchronní v té jakoby online podobě. Pokud prostě napíšete pár svých tipů do chatu, tak bych byl hodně moc rád, přičemž já vlastně bych potom poprosil, jestli by nešlo promítnout vlastně ty vaše samotné odpovědi, pokud se nějaké objeví. Jo, díky moc za to. Já se omlouvám, ale nám teďka zmizely ty vládem. Tak jo, tak já v tom případě zase budu dál pokračovat. Jenom jestli vás můžu poprosit, aby si zopakoval ty otázky, možná to studenti nepochytili a proto se nevyjádřili. Jo, co můžeme udělat a jak můžeme pomoci prostě zlepšit to vzdělávání vlastně v té covidové době, to znamená v té době uzavření škol? A jak třeba můžeme zlepšit vzdělávání dětí a žáků z komplikovaného prostředí? Já tam vnímám odpověď prostě od Andreje, že by bylo nejvýznamnější nějakým způsobem edukovat rodiče, určitě dodat nějakou motivaci dětem, tak i rodičům. Jo, díky moc za ty odpovědi. Pracovní listy, soutěže, podle mě hodně chybí individuální přístup proti škole. Díky moc, to jsou hodně zajímavé poznatky. A zapůjčení notebooku je určitě dobrá intervence. Já moc děkuju za ty vaše odpovědi. Já možná, pokud vám to nevadí, tak bychom se třeba ještě na to podívali dál. Dobrovolnictví je taky určitě dobrá věc, určitě dobrý krok. Ty prvky motivace k učení jsou takové hodně jako náročné, jak vlastně třeba typicky opravdu jako zasáhnout ty žáky, kteří jsou vlastně mimo ten systém, jak je vlastně, který nemají vůbec jako prostředí v tom, v té rodině, k tomu vlastně se věnovat tomu učení, tu podporu. Jo, díky moc za ty odpovědi. Já, jestli by to nevadilo, tak já se zase přesunu k tomu samotnému, k té samotné prezentaci. Já si tady vyberu panel pro sdílení. A pojedu dál. Tady třeba jsem já zhrnul za sebe nějaké podněty, které jako vnímají a jsou doporučované. Přičemž hodně se mluví o té technice, především pro ty žáky, to se tam ve vašich odpovědích objevovalo. Pak se hodně mluví o konektivitě, to znamená jak pro žáky, tak pro učitele, to znamená zajistit to, aby opravdu měli data, dostupný internet, jak pevný, tak jak jsem jako mluvil o těch datech. Pak se hodně mluví o nějakém dalším vzdělávání učitelů právě v kontextu rozvoje nějakých digitálních gramotnosti a především jich jako kompetencí učit vlastně na tu dálku v té synchronní a asynchronní podobě. Realizuje se vlastně jako spoustu webinářů, které se zaměřují na nějakou tady tuhle podporu, ale opravdu to nějak jako organizovaně provést s tou celou sborovnou a nějakým způsobem intervenovat tak, aby to dávalo smysl, tak to navazuje na ten další důraz na tu komunikaci a podporu vlastně organizace vzdělávání na dálku, přičemž to je mířena na nějaký právě to na ty entity, které to vzdělávání na dálku organizují, v těch školách jsou primárně ředitelé nebo nějací vedoucí pedagogičtí pracovníci, zástupci ředitelů, primárně třeba nějakých vedoucí předmětových kabinetů a podobní lidi, kteří v té hierarchii vlastně školství dle vlastně své nějaké autonomie, oni vlastně organizují tu výuku. Pokud jde vlastně o ty podporu těch žáků, kteří jsou fakt jako demotivovaní, kteří jsou jako mimo vypadli z toho systému a tak dále, tak tam hodně
i podle toho, co říkají neziskové organizace, které pracují v terénu, nebo organizace, které se věnují vlastně jakoby sociálním terénní práci, tak mluví o vlastně jakoby opravdu přímé intervenci v tom terénu nějakých selhávajících žáků. U těch žáků, kteří typicky třeba ani nemůžou moc pracovat jako doma, tak třeba na Slovensku vždycky přemýšleli o tom, že si prostě jako nejde jako svolat vlastně ty žáky do nějaké jako jiného prostředí než ta škola a v nějaké malé skupině se jim věnovat. Protože v tom českém prostředí tady tohle je jako by vlastně chtít to po těch jako by učitelích je poměrně jako náročné, ačkoliv vlastně ta možnost jako by ty intervence tam je, opravdu to zase můžou pomoct jako dejme tomu ty terénní pracovnice v tom samotným, který působí vlastně, který působí v tom terénu. Ta další reflexe jsou vlastně další doplňkový pedagogický personál v té škole, asistenti pedagoga a tak dále, kteří vlastně jako i ze zákona mají možnost vlastně jakoby být delegováni k tomu, aby nějakým způsobem pracovali v tom terénu, v té škole, teda v té domácnosti přímo s těmi žáky. Pro jako mnoho těch žáků vlastně je hodně jako důležitá nějaká individualizace, kterou lze dělat i online, to znamená typicky právě projekty, které řeší učitelé, kde se připravují vlastně jakoby budoucí učitelé na pedagogických fakultách, který ve spojení vlastně třeba s neziskovkama poskytují na doučování domácí dobrovolníci a tak dále. Ta hodně nejdrastivější jako intervence je nějaká debata o možnosti opakování jako ročníků. To je nějaká věc, která vlastně v českém prostředí může být skutečně průkopnici otvírání toho tématu, protože vlastně ty dopady jako na ten systém v České republice, protože jsme teď jako momentálně opět první, tak to znamená ne opět, ale jsme první v tom vlastně, že ty školy zůstanou zavřený jako díl a už to jako víme, tak je právě bychom to téma možná mohli nějakým způsobem jako otevřít, to je jako velmi náročná jako aktivita, která vlastně by musela být opravdu postavena na nějaké jako evidenci a datech, to znamená, že by se měly pozbírat výpovědi těch relevantních aktérů, dejme tomu učitelů, pedagogů, jak oni vnímají vlastně tu potřebu a ten rozvoj těch dovedností žáků. Teď se primárně bavíme opravdu o těch žácích, kteří potřebují položit třeba základy toho vzdělávání, těch žáci prvních, druhých tříd, kdy vlastně a jednoduše, nebo to můžeme třeba vliv potom na jejich jako budoucí profilaci vlastně jako další postup ve studiu, to znamená žáci devátých ročníků, kdy opravdu by bylo dobré vlastně vnímat to třeba ty subjektivní jako výpovědi těch samotných kantorů, těch expertů, kteří vlastně jako vnímají to, jakým nějakým způsobem jsou rozvíjeny ty jaká je úroveň těch znalostí a dovedností těch žáků, nebo naopak prostě provést nějaké šetření o tom, jak vlastně to s těmi kompetencemi těch žáků nebo nějakou úrovní znalosti a dovedností těch žáků vypadá a vlastně na základě toho jako provést to rozhodnutí, přičemž to je opravdu vyžaduje jako vlastně já sám nevím, jak legislativně by to mělo být nějakým způsobem ukotveno, to znamená, že se potřeba speciální nějaký dodatek ke školskému zákonu nebo se dá pracovat s nějakými vyhláškami nebo s nějakými podzákonnými předpisy a tak dále, popřípadně nějakým jako metodickým vedením, ale spíš si myslím, že to je jako radikální řez. Tady vlastně jsem chtěl jenom jako navázat na to, že organizace, které nějakým způsobem podporují a přemýšlejí o vzdělávání, jako typicky OECD, tak vlastně vydávají takové jako ročenky, doporučení a vlastně velmi intenzivně jako komunikují to, jakým způsobem je vlastně nutné připravit ten vzdělávací systém na realitu vlastně té pandemické situace, která se bude neustále plošně nebo neplošně nějak jakoby diferencovaně zavírat a otvírat, protože vlastně oni to vnímají jako obrovskou příležitost pro nějakou paradigmatickou změnu a vlastně jako prosazení nějakého nového pohledu na to, jak realizovat jako vzdělávání, přičemž já jsem spíš tady nechtěl mluvit o všech 15 různých jako okruzích, který oni sami jako doporučují, ale jde jim o to, aby vlastně se jako mentálně hodnotově ten celý systém nastavil na to, že tohle je standard, že může trvat jakoby ne měsíce, ale několik jako let. A jde o to opravdu jako připravit ty školy na to, že buď budou zavírány nebo otvírány plošně, individuálně a vlastně ty jednotlivé body pak řeší opravdu připravenost těch jednotlivých aspektů vlastně té nové situace. To znamená poučení vlastně z té stávající situace, být připraven na to, že to je taková ta situace reálná, nějakým způsobem mít zorganizované právě ten minimální kontakt, přičemž když jste jako na škole byli právě už teď vlastně
když se zavedly nějaká první opatření jako na školách z hlediska nějakého metodického doporučení, tak opravdu já jsem třeba vnímal to, že organizovat jako výuku na základce nějaké větší, aby se prostě nepotkávali ti lidi při obědě a přestávky a různý jakoby prostě kontexty, jak je opravdu jako řízení letového provozu a jako neuvěřitelná kompetence a organizační schopnosti těch učitelů, teda těch ředitelů a toho vedení těch škol a vlastně těch učitelů potom v praxi. Opět důrazná jako vzdělávání vlastně na dálku, nějak opravdu začít vymýšlet ten systém té spolupráce a výměny těch informací, rozvíjení těch učitelů a tak dále, rozvoj vlastně dalšího vzdělávání těch učitelů. To jsou vlastně všechno jako věci, které už jsme o nich jako mluvili, že jsme objevili jako problémy a zároveň vlastně je důležité to, že se nějakým způsobem dále by měly rozvíjet v tom kontextu té nové situace a vlastně jakoby té reality toho samotného distančního vzdělávání. To jsou tam i otázky vlastně, které se týkají kurikula, otázky učiva, efektivní komunikace a tak dále, přičemž jo, příprava vedení na to, že vlastně to jako běžný standard, nějaký leadership pedagogický těch samotných jako ředitelů, tak to jsou vlastně všechno věci, které oni zdůrazňují a které nějakým způsobem artikulují k tomu, aby na ně pracovali jak toto centrum, tak vlastně podpora v území. My jsme před pár dny schválili strategii vzdělávací politiky, která částečně ty témata nějakým způsobem zohledňuje, mluví o nich a já jsem vlastně jako by tím spíš chtěl naznačit to, že je nutné vlastně vybudovat kapacity pro to, aby se vlastně promítly do té stávající situace a vlastně zohledňovaly a zároveň vlastně vedly k nějakému dosažení těch hlavních cílů, který se strategie vytyčuje, to znamená vlastně nějaké jako zlepšení, zaměření nějaké jako kompetence pro aktivní občanský profesní život a vlastně otázky proměnu nějakých cílů, obsahu, způsobu hodnocení vzdělávání a tak dále. Pak druhá otázka jako vlastně snižování nerovností a nebo oblast vlastně a cíl snižování nerovnostních přístupů k tomu kvalitnímu vzdělávání, které se týká opět jakoby ty odlišnosti těch škol a těch podmínek vzdělávání u nich a nějaký kvality v tom vzdělávání u nich. Ta samotná jakoby cesty k tomu jsou právě otázka toho kurikula, otázka zakomponování digitálního vzdělávání, oblasti vlastně, které řeší vlastně nějakou spolupráci s tím širším terénem. Jo, to znamená vlastně nějakou jako školní sociální práci a vlastně spolupráci těch aktérů proto, aby zachytili vlastně ty žáky, které jsou opravdu ohroženi tím, že úplně vypadnou z toho systému, kteří jsou ohroženi tím jako vzdělávacím neúspěchem a tak dále. Ta samotná otázka nějaká koncentrace těch kapacit, ta se objevuje tady ve čtvrté linii, ministerstvo debatuje zařídit nějaký ten střední článek podpory, střední článek nějakého jako vedení těch škol, který by primárně byl orientovaný jak na nějaké snižování, dejme tomu, administrativní podpory a zátěže, tak primárně také na nějaké pedagogické a vzdělávací vedení a podporu v těch oblastech. Přičemž to jsou vlastně věci, které teď se ukázaly jako úplně nezbytné v tom, jakým způsobem by měly být, by vlastně potřebovaly ty školy pomoct, to, co chtějí ti učitelé, co chtějí vlastně ty ředitelé a to vedení těch škol a co vlastně jako nějakým způsobem vnímají třeba ti rodiče na základě těch dat, které máme k dispozici. To můžou dělat studenti KISKu, to je hrozně důležitý. Vy jste jedinečné pracoviště v České republice. To je fakt hodně důležité nějak zmínit a tak máte vlastně možnost opravdu jako pomoci tomu vzdělávacímu systému z hlediska těch kompetencí oblastí, ve kterých vy se jako vzděláváte na katedře, která si neklade podle mě nějaké jako limity v tom, co já se omlouvám, že vám do toho vstupuju, ale myslím, že jste si omylem vypnul mikrofon, takže tak posledních 25 vteřin jsme neslyšeli. Jo, tak já se hrozně moc omlouvám ještě a vrátím se prostě opět do adorace vlastně studentů KISKu a nějakého vlastně vzdělávání, které probíhá právě u vás na katedře. Já si myslím, že jakoby opravdu fakt důležitý to, že jste rozvíjení v oblastech, které jsou klíčové pro to, aby třeba mohli pomoci vlastně proměně na nějakých poskytování veřejné správy, výkonu veřejné správy a veřejných služeb, přičemž vlastně
kvalita nějakého designu veřejných služeb, vizualizace těch informací a tak dále, je věc, která je velmi potřebná pro to, aby se vlastně s učitelům, žákům, rodičům dostávalo jako nějaké kvalitní podpory, nějaké kvalitní informací, kvalitní komunikace a tak dále. Přičemž to jsou jako věci, ve kterých to centrum hodně často selhávalo a vlastně jako když ty míry pořád selhává hlavně v té průběžné komunikaci a hlavně jako dosažení vlastně na toho koncového uživatele, kterým není jenom ten ředitel a jeho datová schránka, ale je to vlastně jakoby ten učitel v praxi, což znamená opravdu jako jeho mailová schránka a vlastně jako nějaký super cool balíček, který on si jenom otevře a on uvidí vlastně jako jak mu to může pomoci a tak dále, přičemž právě jako kompetence, které jsou budování studenty KISKu, tak jsou vlastně přesně to, čím by potřebovali z hlediska nějakých podpůrných materiálů, které se týkají organizace výuky, ale obsahu výuky a tak dále, nějakého jeho hodnocení, takže mi potřebovalo vlastně ten systém pomoct jako celek, pak nebo nějaký sběr dat, prostě nějaký strukturaci těch dat a tak dále, to je to, co jsem jako mluvil, těch dat máme málo, to centrum je vzdálené vlastně, jakoby, ale zároveň má nějaké kapacity, má finanční kapacity k tomu vlastně cílit nějaké intervence a plánovat je a potřebovalo by prostě ty data, taky sběr těch dat je hodně důležitý. A pak je nějaká strukturace zdrojů, primárně jako vzdělávacích zdrojů, když pracujete jste knihovníci, původně, že jo, prostě pracujete akorát v tom novém jakoby pojetí, že jo, toho knihovnictví prostě ve vztahu jako k nějaký jako informačním jako věku, přičemž vlastně opravdu nějaká jako velký problém českého vzdělávání je vlastně jako absence jako kvalitního metodické podpory z hlediska jako cílu obsahu vzdělávání, nějakých jako vzdělávacích zdrojů, učebních materiálů a tak dále, která by byla smysluplná, uživatelsky jako dostupná a byla nějakým způsobem jakoby garantovaná jako kvalita a efektivita. To jsou jako věci vlastně, které teď vznikají a podle mě jako budou vznikat dál a tak dále a během té pandemie vzniklo pár jako projektů, jako je Edu.cz, Nadálku, MŠMT, nebo prostě Národní pedagogický institut a to jsou všechno věci, které podle mě potřebují vlastně jako vaši pomoc a kdybyste se jako setkali s tím, že někdo vyzývá vás, anebo byste viděli, že vlastně nějakým způsobem si rozklikli ty weby a podívali se na ně a řekli si, hele, to není úplně ideální a nabídli třeba svý kompetence a svý vlastně jako ochotu třeba se na tom podílet a napsali těm jakoby lidem, který vlastně spravujou, tak to dává hodně smysl z hlediska jako navázání nějaký spolupráce, přičemž když se vrátíme jenom o pár slajdů zpátky, tak ta OECD jako přesně tohle z toho říká. OECD říká, hele, prostě tohle je mimořádná situace, která umožnila spolupráci veřejného sektoru, uvnitř toho sektoru, veřejného sektoru s biznesem, s neziskovým sektorem a tak dále, přičemž ty jakoby, spolupráce jsou jako jedinečné a musí se vytěžit úplně naplno. A typicky ilustrativně třeba, já nevím, spolupráce ministerstva školství s Českou televizí a nějaký pořad učitelka a jeho tvorba, spolupráce zase jako s iniciativou Česko Digital, která zajišťuje vlastně podporu v zavádění vlastně vůbec jako nějaký osvojení nějakých digitálních platform a komunikačních nástrojů pro realizaci výuku na dálku a doplnění těch počítačů vlastně, no, doplnění ty techniky přímo školám a přemýšlení na tu konektivitu a tak dále. A to jsou věci, na kterých jako je nutné stavět a budovat vlastně ten nový jako ekosystém a orientovat vlastně jako i tu veřejnou správu na to, aby to jako využívala, přičemž jako je úplně stoprocentní a můžu to vlastně získat nějaký svý profesní zkušenosti říct, že ty kapacity vlastně v tom systému, ty podpůrné, jako neexistují, nebo jsou hrozně omezené. Opravdu je, ačkoliv se to jakoby špatně říká, nebo se tomu jako málo věří, tak těch úředníků a praktiků vlastně jakoby na to ministerstvu tak není tak mnoho, zároveň vlastně jich není ani tak mnoho v těch podřízených organizacích, které se jako nějakou optimalizací jako neustále redukují a je prostě důležitý na to pojmenovat ten problém, zkapacitnit je a zároveň vlastně jako navazat ty velké spolupráce. Velké spolupráce prostě s vysokými školami, s velké spolupráce s vlastně neziskovým sektorem, velké spolupráce s vlastně i biznesem, i vlastně i soukromým sektorem. Tak já myslím, že to je za mě asi tak zhruba všechno. Já doufám, že jsem úplně na nic, že jsem vás nezahltil jako moc informacemi, přičemž to se mi asi pravděpodobně stalo i z hlediska nějaké jako pedagogické efektivity a tak dále. Se za tohle jako omlouvám, nebo nějaký smysluplnosti a efektivity. Zároveň ale jsem sám fakt chtěl vytvořit nějaký komplexní obrázek té problematiky z pohledu jako informací, které o ní víme a zároveň nějaké jako doporučení a dobré praxe. Přičemž teď jsem úplně hrozně moc jako ochotnej se s váma bavit dál. Já vidím, že se hlásí Martin Mikuláš a prostě jednoduše díky moc za pozornost.
předávám slovo, jestli můžu paní moderátorce nebo paní kolegyně. My vám děkujeme za zajímavou přednášku. Teď máme nějaký prostor pro dotazy, takže bych poprosila studenty, aby se vyjádřili do chatu k tomu, co je zajímá. Já potom některé ty otázky budu vybírat, no, aby jsme zajistili nějakou rozmanitost těch otázek a nebylo to všechno jenom podle mojí jednostranné preference, tak se budu střídat s mou kolegyní, takže si budeme tak vzájemně předávat slovo. Podívám se, jestli už někdo něco napsal. Je tady docela obšírná otázka, jaká jsou pozitiva online výuky. Myslím si, že tahle otázka dost směřuje na nějaké srovnání s offline výukou, tak jestli se k tomu můžete vyjádřit. Já se jenom omlouvám, já se snažím ještě přepnout se do nějakého normálního modu. Já tady zruším sdílení své obrazovky, omlouvám se. A ta otázka zněla ještě jednou jak? Kdybyste měl srovnat online a offline výuku, jaká jsou největší pozitiva té online výuky? No, jak online výuka prostě není ta představa hlavně smí být, že online výuka je nějaká opravdu jako synchronní práce, prostě takhle teď, jak jsme vedli tu frontální přednášku, ale je to vlastně takový možnost jako pedagogicky vlastně i využít tak, aby pro ty žáky byla smysluplná. To znamená, je možnost zadávat jakoby ty úkoly a vlastně jakoby tu práci, osvojování těch, jakoby, nebo dosahování těch cílů a nastavování vlastně nějakých jako vzdělávacích obsahů tak, aby pro ty žáky byla jako motivační, aby vlastně pracovali v takovém jako rozměru toho, že je ta výuka jako nějakým způsobem motivuje, baví, dává jim jakoby prostě smysl a tak dále, přičemž jako technologické jako řešení, to znamená smysl zadání těch úkolů a tak dále, možnost vlastně jakoby práce s různými jako pokročilejšími jako nástroji a tak dále, vlastně rozvíjení jako nějakých samostatné práce a tak dále, tak to vlastně v tom online prostředí je úplně jako je úplně skvělé, přičemž vlastně pokud nejste úplně limitovaní tím, že vlastně máte nějaké core předměty, to znamená ty, které budou evaluovány a zkoušený vlastně v jednotných přijímačkách a tak dále, tak z hlediska těch jako vzdělávacích oblastí a předmětů, které jako vnímáte jako sám jako učitel tu jako nelimitnost, tak prvou teď najednou to ta distanční výuka, ten online stav může jako vést k tomu, že přemýšlíte nad tím, co s těmi žáky děláte, jaký to má jako dopad, jestli se vlastně jako něco učí, jestli se něco neučí a tak dále. A to, co vlastně jako by ohromná nevýhoda, je opravdu absence toho jako fyzického kontaktu, prostě jakoby a toho socializačního jako aspektu, ale opět vlastně jde zapracovat jakoby s žáky ve skupinách, dá se jako diferencovat jejich práce, dá se jakoby různě organizovat tak, aby byla pro ně nějak jako motivační, vzájemně se učili a tak dále, přičemž zase ta efektivita toho učení je hodně jako daná tím, že pracují ti žáci samostatně a ten učitel jako nemluví tak hrozně moc, jako se to dělo zrovna se mnou. To znamená, že čím víc vlastně pracují ti žáci samotní, tak tím vlastně jakoby se toho i víc naučí. Učí a taková je vlastně jako nějaká dobrá praxe z hlediska jako poznatků moderního jakoby pedagogice. Tak děkujeme za odpověď. Já se zeptám, je tady otázka od Vojtěcha Michálka. Jakým způsobem momentálně české školy nejčastěji řeší nedostatečné digitální kompetence zaměstnanců? Jestli hledají externí pomoc, jestli nějak školí své zaměstnance? To je hrozně složitá otázka, protože vlastně my ty data úplně nemáme. Máme data o tom, že potřebují pomoc, učitelé ji deklarují a prostřednictvím jako ředitelů to máme, ale vlastně ministerstvo školství se snažilo nasměrovat právě, když indikovalo nějakou tu velkou potřebu, nějakou podporu z hlediska právě toho biznesu anebo MPIČR, to znamená pedagogické institutu prostřednictvím vlastně jako nějakých cílených nabídek toho jako vzdělávání a zlepšování těch jakoby digi kompetencí, ale vlastně o tom nevíme moc jakoby málo. A já vlastně ilustrativně jenom vnímám třeba, že vlastně progresivnější zřizovatelé se snažili tohle z toho obraz jako reflektovat a poskytují nějakou, koordinují vlastně tu poptávku a poskytují zase znova opět i těm samotným školám. Takže tady hrozně moc jako nějakého jako by obsahu, který je jako takhle leží někde prostě v tom prostoru nebo běhá v tom prostoru, ale zároveň vlastně úplně záleží na tom řediteli prostě, co po těch jako učitelích chce a v čem se záleží taky na jejich jako potřebách, no. Ale opravdu jako systematicky o tom já prostě jako nic říct úplně neumím. Nebo jako nějak empiricky o tom jako říct nic úplně jako neumím.
Děkujeme za odpověď. Další otázka navazuje na to, jestli si myslíte, že tahle situace nějak zařadí nebo podpoří zařazení digitální gramotnosti a výuku informačních kompetencí do škol? Je to úplně jako by vyvrcholením toho, o čem jsem mluvil. Vlastně jednoduše ta oblast v návaznosti na tu strategii digitálního vzdělávání a jako její revize, to znamená dvě samostatné věci, to znamená jako proměna vlastně výuky informatiky na českých školách a takzvaná jakoby rozvoj informačního myšlení. A ta druhá oblast, to znamená jako nějaké digigramotnost, jako průřezová kompetence napříč jako vzdělávacími oblastmi, tak minimálně ta první oblast je poměrně ve výrazném fázi připravenosti z hlediska revize. Vlastně toho zadání rámcových vzdělávacích programů, toho zadání, který ten centrum vůči těm školám jako má. Jo, a ta je vlastně jako před spuštěním, minimálně na základní škola, kdy se mluví o nějakém datu 2020 jako jedna, kdy se jako dá nějakým způsobem do polu, že už je teda jako závaznější, nebo ne, že existují nějaké požadavky na ty školy v té oblasti a pak školy budou mít nějakou jako obdobu, no, nějaké období k tomu se na to připravit. Ale to, co je jako důležité, je vlastně, že zde jde úplně paradigmatickou změnu výuky informatiky prostě v českém prostředí, kdy vlastně se ten stávající přístup výuce informatiky, to znamená ovládání nějakých kancelářských balíků a podobných jako věcí, tak jak si prostě informatiku výuku pamatujeme dnes, tak přináší do skutečné jako výuky informatiky z hlediska jako nějaký algoritizace, rozvoje nějakého jakoby prostě informatického myšlení a tak dále, až do nějakého programování a základu programování a další jako rozvoje dalších kompetencí. To strašně tomu nahrává ta situace. Ta oblast toho digitální gramotnosti, tak ta jak prochází všemi těmi vzdělávací oblastmi, přičemž to znamená, že vlastně se začnou využívat ty digitální nástroje k tomu, vlastně k tomu k podpoře té výuky, ty běžné výuky vlastně osvojování toho učiva nebo dosažování nějakých cílů vzdělávání, osvojování jakoby toho učiva, vlastně jako nějakou pomůckou ty samotné digitální technologie, to znamená dejme tomu zapojení vlastně jo vůbec jako práce s textem, prezentace, dejme tomu třeba až po nějakou grafiku, práci se zvukem a tak dále, tak to by se mělo rozpříst jako napříč těmi předměty, ale ta míra připravenosti v téhle oblasti je poměrně jako omezená. Teda to minimálně to, co já vím, z hlediska jako vlastně nějaké průběhu jako revize RVP, nebo rámcových vzdělávacích programů, co jsou ty jakoby hlavní dokumenty, které nám definují to vlastně, co jsou cíle vzdělávání a jakými cestami vlastně k nimi máme dojít, do jejich dosažení, tak to jsou nějaké základní oblasti, takže si myslím, že tomu jako bude hodně naproti ta situace, ale zároveň vlastně je potřeba ten systém dál připravit. Děkujeme za odpověď. Další otázka. Kristýna Slámová se ptá, jak může rodič nebo skupina rodičů řešit situaci, kdy jejich dítě navštěvuje školu, která má otřesnou online výuku a učitel není ochoten nic změnit ani přes neustálé naléhání rodičů. Jo, a ten začátek byl, jak to může změnit nebo co má dělat? Jak má tu situaci řešit? Jo. To je hodně jako složitá situace. V zásadě ty možnosti jsou dané jako školským zákonem, což znamená vříct to řediteli. Pokud se jakoby nereaguje ředitel, tak buď podnět České školní inspekci, nebo prostě dejme tomu zřizovatel a jako nějaký třeba upozorní jako na něho. To jsou nějaké jako úplně jako základní cesty, jak to říct, ale prostě primární vlastně věc je komunikace s tím učitelem a vlastně nějaká snaha o to si to jako vlastně nějakým způsobem jako vyříkat ve smyslu toho vlastně jako nějaký reflexe toho, co ta výuka nebo ta její organizace jako, nebo ten průběh toho, jak je jako realizovaná, tak dělá. Děkujeme za odpověď. Další otázka je, jestli si myslíte, že je vhodné v budoucnosti přejít na pořád do možnosti online distanční výuky, anebo jestli je důležité nějaké budování vztahu k instituci školy, jakože fyzicky k budově školy a online výuka nemůže tohle plně nahradit. Jako ve veřejném prostoru je tady ta otázka i mezi odborníky jako debatovaná a samozřejmě, ale ta intuitivní odpověď je to, že samozřejmě, že ta online výuka jako není, nebo ta, jako ještě kdyby byla jako kvalitně ta distanční výuka v tom pravém slova, ta distanční jako výuky, distančním slova ta výuka připravená, tak úplně jako nemůže nahradit prostě ty prvky, které jsme třeba zmiňovali v těch datech, to znamená tu socializační roli té školy, vlastně rozvoj jakoby nějakých kompetencí, které jsou už vlastně vyjádřeny v tom kurikulu, jako je právě ta otázka spolupráce, právě ta věc jako komunikace, rozvoj a tak dále. To jsou vlastně nějaké cíle vzdělávání, které jsou jako klíčové v tom jako rozvíjet vlastně jako fyzicky.
Děkujeme za odpověď. Daniel Vlach se ptá, jak tuto situaci zvládla Česká republika v porovnání s ostatními státy? Statistika neexistuje zatím. A to, co vlastně se ví, tak závisí to na těch jakoby vlastně jako reflexi těch jako ty připravenosti hlediska jako vybavenosti těch žáků vlastně na těch digitálních kompetencích těch učitelů. To jsou vlastně nějaké oblasti, které tam v těch zemích jako lze překvapit, jako dopadly lépe, ale ty problémy jsou všude úplně stejné. A zároveň jako prostě čeští učitelé dělají, co můžou, a to je prostě to jako nejdůležitější, co si jako musíme říct, no. Díky, já asi zůstanu u té komparace. Jestli máte nějaká data o tom, kolik učitelů vyhořelo anebo opustilo svou oblast školství právě v důsledku distančního vzdělávání? Ne, tyto se data nemáme. Jediný data vlastně o nějakým wellbeingu, tak jsou data UNICEFu o dětech nebo o žácích a tam se vnímat jakoby nějaký horší duševní stav prostě těch dětí nebo nějakou pohodu a tak dále. Vlastně v tom období sběru dat. Na ty jako u těch učitelů toho víme hrozně málo, je to hrozně velká chyba celého toho systému, ale ono je to fakt hrozně náročné. Jako v ten moment, když jako chcete něco zjistit, tak vy musíte opravdu individuálně vlastně po někoho pozbírat ty data a to je pro ně hrozně otravný. Je to otravný pro celý ten systém a vlastně takový ta popularita toho jako sběru dat, získat nějaký jako dotazník a ošetření tak dále, tak není úplně dokonalá. Přičemž Česká republika jako byla dlouhodobě vlastně byla nebo debatovaný v tom českým jako zásadním prostoru, jako koukám na Janka Wagnera, který netrpělivě čeká se svojí otázkou a hrozně si to jako taky pamatuje, že jo, prostě kolik vlastně projektů na nějakou jako zkapacitnění vlastně jako nějakého jako informačního zázemí a jako informační systém veřejné správy z hlediska právě správy školství už bylo připravováno, nebylo připravováno tak dále. A ty by mohli výrazně na pomoc vlastně sběru dat přímo z toho terénu, z těch škol a tak dále. A mohli by se třeba typicky, dejme tomu, HR zpráva vlastně jako by třeba učitelů, jo, to znamená nějaký registr učitelů, stát vlastně jako super cool nástrojem k tomu, jak jako získávat zpětnou vazbu od učitelů a tak dále, vlastně jako rozbít úplně nějaký papírování, individuální prostě sbírání dat a tak dále. Ale tohle jako velká, ohromná jako paradigmatická změna přemýšlení v tom, jak je ten systém vlastně z hlediska nějakého jako zprávy a nějakého jako informačního vymezení, tak jako teď není otázka jako následujících jako měsíců, a spíš jako let a možná jako nějakého jiného přemýšlení v té politické reprezentaci vlastně k tomu, jak to celý uchopit tu zprávu toho systému, tím, že jako mířím na nějaký který míří tady tímhle směrem. No. Děkujeme za odpověď. A já teďka asi půjdu do trochu jiné oblasti. Jolanta Svobodová se ptá, jak se mají učitelé vyvarovat toho, aby do jejich hodin vstoupili hackři. A já bych tu otázku možná zobecnila obecně, co se týče vlastně informační bezpečnosti, vlastně tady té online vzdělávání, jak se to řeší, jestli jsou nějaká doporučení. Nebo... Já se vám zomluvám, to je oblast, který já se prostě nevyznám a není to nějaká oblast, který já bych jako měl to říct, jako nějaké doporučení vlastně, teda vím, na koho odkázat, existuje prostě katedra nebo Univerzita Palackého a pedagogická fakulta, ve které pracuje pan docent Kopecký, super chlapí, který se zabývá jakoby digi bezpečností, myslím, že na NUKIPu jsou doporučení prostě pro to, jak vlastně nějakým způsobem s tím pracovat. Vlastně Klučina, který místo něhož jsem tady na přednášce, David Kuna, tak vlastně tak to vlastně jako řeší a vydává mi doporučení, vlastně nějakým způsobem to všechno jako reflektuje a to mi přijde, že tam jsou ty zdroje, tam vlastně jakoby to jde najít. Děkujeme. Já se asi vrátím zpátky k nějakým specifikům online výuky. Je tady otázka na hodnocení studentů. Jestli si myslíte, že právě hodnocení žáků je i v rámci online výuky nějakým způsobem objektivní, nebo jaký na to máte pohled? Ta debata jako o tom, vlastně jak přistoupit k hodnocení právě v tom distančním modu, je vlastně jako hodně jako obšírná, náročná. Přičemž jako ta odpověď je... No jasně, že prostě jako by to mohl vypracovávat jako za ty žáky někdo. Jasně, že prostě ta míra té jako kontroly a toho mocenského vlastně jako
možnosti vlastně toho žáka jako přinutit k tomu vzdělávání jako omezenější, že jo, a tak dále. A právě proto jako nutný nad tím jako přemýšlet, prostě motivovat ty žáky prostě jakoby k tomu, aby oni si našli ty cesty a rozvíjeli se v tom, co mě baví, což je hrozně náročné pro ty učitele, prostě z hlediska nějaké individualizace. Je to na ně daleko více požadavků, potřebují vlastně v tom tu podporu, potřebují nějakým způsobem třeba zmenšit třídy, jo, prostě vlastně ty studijní skupiny, se kterými jako pracují a tak dále, aby se mohli jako individuálně věnovat. Tomu třeba potřebujete třeba snížit to, ten rozsah toho učiva vlastně, jo, těch informací, těch poznatků, které oni si mají jako osvojit. A to jsou všechno jako věci, které jsou takový jako propojený balík prostě nějakých problémů nebo problémů popsaných oblastí, které jsou komplikované v rámci jakoby českého vzdělávacího systému a vlastně jako cílu obsahu vzdělávání a jako form toho jako hodnocení a tak dále. Všimž, když se jako vrátím k té původní otázce, tak ne, nejde tomu nějak podle mě jakoby dobře zabránit, nebo jako jde to a je to náročné a je to vlastně svým způsobem jako jde o to prostě jako přesvědčit toho žáka, že on jakoby tím tratí, že se neparticipuje na té výuce, že vlastně jakoby mu to jako uškozuje převzít vlastně toho žáka, což je fakt hrozně obtížný jakoby u žáků, kteří jsou fakt jako demotivovaní, kteří třeba jako nemají nějaký úplně ideální studijní předpoklady a tak dále, ale ten cíl by měl být asi takový a pokud jako to nejde, tak prostě jim poskytnout nějaký jiný druhý intervence, o který jsme se bavili, to znamená individuální nějakou podporu, práce s nima v tom terénu a tak dále. Já vím, že to jsou hrozně náročné věci a je potřeba prostě pro ně jako vytvořit, dát prostě pro ně peníze, dát pro ně tu organizační kapacitu, prostě spolupracovat napříč tím vzdělávacím systémem a tak dále a všechno to pomoct jako zorganizovat. To jsou věci, které jsou jako hrozně důležité a ty dobrý systémy na nich pracují. Děkujeme za odpověď. Miroslava Barotová se ptá, jestli má význam dělat programy, jako je například učitelka České televize, jestli to nejde proti výukám konkrétních škol časově i programem. Já nevím. Já si přiznám, že prostě, já jsem nad tím taky jako přemýšlel a jako objevují se různé názory. Některé školy a učitelky jako velmi vítají tu výuku, rodiče ji taky vítají a tak dále. Jo. A za druhou stranu, prostě pokud se to dobře všechno zkombinuje, tak to může být fajn, přičemž jako učitelka a vlastně nějaký průběh ty výuky a vlastně tak jsou fakt jako hodinové věci pro ty dělčí jako ročníky, nebo prostě pár minutové věci pro ty dělčí jako ročníky a zároveň vlastně jako i různá, tam je vidět jako různé přístupy učitelské, ty pedagogické strategie, nebo vzdělávací strategie prostě těch učitelů, které jsou jak typicky jakoby hodně jako frontální nebo prostě jako informačně jako založené na tom jednosměrným, tak nějak jakoby, jako zase participativní, ale ono zase to tam jakoby vyparticipuje s těma dětskama v tom studiu, že jo, prostě na tý výuce a jako vlastně to nemixovat to, aby jako byla ta spolupráce prostě i pro ty děti vlastně doma a tak dále, tak je to hodně jako komplikované. Ale to je taková nějaká moje reflexe tady na té oblasti. Ale určitě to není ke škodě, že to existuje, že jo? Prostě je to určitě jako důležitý a existují takový hrozně velký výzkumy třeba jako v USA, ve kterým vlastně jako zahájení televizního vysílání učeného pro děti, které je zaměřené na vzdělávání, tak jako vytáhli vzdělávací výsledky jako žáků z nějakých jako hodně komplikovaných rodin hrozně brutálně vysoko. Jo, to tady prostě v Česku nemáme, že jo, takovýhle jako výzkumy, ale Sezame, otevři se, tak je vlastně jako úplně příkladem toho, jako že to jako dokumentované empiricky, prostě, přičemž ty anglosaské země jsou vlastně na tu jako dokumentaci na to empirii hodně, hodně dobrý. Děkujeme. Já tady mám ještě otázku, která se týká proměny vzdělávání, protože zhruba půl roku jsme v tom, že školy přecházejí na distanční výuku. A jestli si nemyslíte, že ty změny, které se udály, se promítnou až později, že ten půl rok je krátká doba na to, aby došlo k tak velkému obratu ve školství a všechno fungovalo distančně? Jo. A jako není ale úplně cíl, aby všechno fungovalo distančně, je spíš, jakoby, aby v tom podmínkách, ve kterých to jsme, tak to fungovalo jakoby, co nejlépe může. Já nevím, já se spíš jako myslím, že než nějak jako velkému paradigmatickému jako skoku, který už se někému jako došlo, protože ta realita nová je fakt úplně hrozně jako komplikovaná, tak vlastně spíš jako mají dojít ke zlepšení toho stávajícího stavu, jo, prostě jako zachycení těch žáků, kteří prostě jsou mimo ten systém, k podpoře vlastně jakoby těch učitelů, aby jako se rozvíjeli dál a tak dále a to až bude jako bez nějakou zpětně můžeme jako vyhodnocovat a vlastně jako nějakým způsobem to vnímat. Zatím typicky třeba vím, že kolegové, ačkoliv nevím, jestli vlastně dostanou jako podporu, tak chtějí vlastně jako realizovat typicky právě šetření na ty výsledky ve vzdělávání, jaký to mělo vliv, vlastně ten výpadek a vlastně provést jako nějaké šetření tady tím směrem.
což by bylo úplně ideální, kdyby něco takového existovalo, to vlastně v Evropě tak nikdo zatím ještě moc nedělá. To jsou podle mě jako důležité věci, které na něj důležité pracovat. Děkujeme moc. Andrea Šindelářová se ptá, jestli je možné, že by do budoucna byl významně zohledněn fakt, že uchazeč o práci pedagoga je vystudovaný informační pracovník. Takže to je možná dotaz týkající se již zmíněné adorace KISKu. Jo, no, to je ta otázka vlastně o kvalifikovanosti pedagogických pracovníků je hodně jako klíčová. Je to složitý na to jako odpovědět, jo, prostě empiricky. Vždycky je dobrý mít pedagogické vzdělání, kvalitní pedagogické vzdělání, prostě to znamená, že vlastně z hlediska systémového řešení je vždycky jako důležité, aby, nebo je vždycky výhodnější z hlediska jako nějakých zjištění prostě výsledků vzdělávání nebo nějakého vlastně jako třeba hodnocení kvalitativního, když se inspekce školní chodí koukat do těch hodin, tak ty lidé, kteří jsou kvalifikovaní pedagogicky, tak jsou na tom lépe, na ty výsledky vzdělávání, jsou na to jako lépe pro pěti hodin a tak dále. Zároveň je zde velká jako debata dostatek učitelů, je zde vlastně jako velká debata o tom, jaká je kvalita při pedagogickém vzdělávání v českých dimenzích, která je hrozně jako rozličná. Máme tady pedagogické fakulty, vy jste fakulta připravující učitele jako filozofická fakulta a ještě tady jako jedna realita jako legislativní. Ministerstvo školství jako vytáhlo to, že vlastně pro působení ve škole stačí k tomu mít jako vysokoškolského magistra po dobu 3 let, když jako by tu vlastně kompetenci učit uzná ten ředitel. To je pořád vlastně v průběhu legislativního procesu, vlastně COVID to zastavil, ten jako průběh tady z toho, a to jsou nějaké jako body, ve kterých se pohybujeme, ve kterých ta debata probíhá, ohledně toho vlastně, jaký má být požadavek na tu kvalifikaci, slash potom jako třeba aprobaci těm samotným jako učitelům, těch samotných jako učitelů v praxi. Odpověď je hrozně komplikovaná, pro mě je nejdůležitější, aby všichni jako učitelé, ti, kteří působí v těch školách, měli jako fakt hodně dobrou kvalitní pedagogickou přípravu, zvlášť na těch nižších stupních vzdělávání, kde je to jakoby hodně důležité k tomu. A kde ty cíle jsou primárně oslovit se ten jako dílčí obor a ten předmět toho samotného, ale to skutečně jako rozvoj ještě dalších jako kompetencí a vlastně třeba schopnosti těch žáků vůbec získat nějaký vztah k tomu učení a pak se specializovat jako v těch vyšších stupních vzdělávání. Já se odpovím hrozně jako obecně nebo tak jako akademicky, ale fakt se snažím to popsat tak, abych vystihl jako pitiru tu širokou škálu toho té reality, no. Já na tuto otázku asi trochu navážu. Jak si myslíte, že distanční výuka ovlivní následný profesní život například současných maturantů? To je hodně složitá otázka. Já si myslím, že distanční život maturantů, jako ten zásah je hodně jako velký, spíš jako studenty vysoké školy. Tam vlastně podle mě je opravdu ten přechod na tu distanční formu výuky, tak ty vysoké školy jsou na to jako trochu lépe připravený, ale zároveň vlastně je to hrozně jako vlastně příprava na tu jako realitu potom toho pracovního trhu, kdy prostě ty jako online distanční prostě způsoby práce se staví jako běžnou jako formou té práce i z hlediska vlastně požadavku trhu práce budoucnosti, kdy ty povolání, na kterých se jako připravujete, tak tu fyzickou kontakt a práce a tak dále jako potřebuje třeba trošku míň, ale je zase jako to prostě hrozně složitý jako odpovědět, jo, vy prostě potřeba trhu práce taky budou povolání, které jako jsou svázané s péčí o lidi a tak dále, kde prostě jednoduše taky vznikne spolupráce, že tam prostě jako potřebujete vlastně to fyzické učení a tak a vlastně tím distančním způsobem se v podstatě jako by toho za stolik jako nenaučíte a to je taky realita. Děkujeme moc za odpověď. Tím teda vlastně mě asi přivedli teďka na otázku, kterou jsem tady někde zahlédla, ale už nevím, kdo ji položil. Každopádně byla to otázka právě na to, jakým způsobem by se mohly distančně řešit právě jakoby výuka v oborech, které jsou založené více na praxi, což je právě třeba zdravotnictví nebo sociální péče, tak jestli už existují třeba nějaké metody, které by se využívaly, nebo se tam zatím neděje nic. No, zase to je hrozně obecná odpověď, já to nevím, nemám k tomu žádný data ani informace, jenom prostě anekdoticky, jako by třeba typicky u těch lékařských povolání vlastně v téhle době, tak tam je to úplně, že ty jsou nasazení prostě v první linii,
U těch pečujících povolání je to úplně stejný, že jo? U těch pedagogických fakult, kde taky vlastně ta praxe jako fyzická, tak je to skutečně tak, že se organizují projekty toho, aby oni třeba učili online a ty praxe mohli realizovat online a pomáhat třeba doučovat. Taková je realita. Já vlastně, jako přiznám se, že jako nevím, ona, třeba ta výuka jako na těch lékařských fakultách a tak dále, tak ona spíš, jako tam jde o to využití těch technologií v těch simulacích a v těch jako dalších věcech, rozšířená realita a jsou jako nějaký dimenze prostě toho světa moderních technologií a vlastně jako didaktiky a vlastně jako prostředků vzdělávacích nebo nějakých vzdělávacích zdrojů, které jsou úplně jako už až nadmíru toho mého chápání a pokud se jako bavím o nějaké jako futurismu v nějaké přípravě vlastně na nějaké typy povolání, tak to lékařství nebo prostě nebo nějaké technologie a tak dále, tak tam je ten core vlastně toho dopadu té digitalizace, automatizace úplně jako největší a vlastně jako možností toho, co dává nějaká virtuální realita do světla vlastně jako možnosti se vzdělávat a učit se. No, děkujeme. Já se zeptám, co se v Česku děje s žáky a studenty, kteří z nějakých ať už sociálních nebo technologických důvodů nemají přístup k online výuce. Jestli jsou nějaké organizace, které pomáhají tyto bariéry překonat, nebo jak to funguje? Jo, určitě je důležité podpořit. Vlastně těch organizací je celá řada, přičemž jako nejvíc viditelný je samozřejmě Člověk v tísni, jako velmi stará organizace, mediálně jako velká a zároveň jako by ta, která působí v tom terénu, ale hodně jako rekoncentrovaně je spoustu organizací, charity mají skutečně jako ohromný pokrytí prostě v území, že jo, jak dejme tomu prostě evangelický, tak vlastně jako by charita jako římskokatolická, jo, to jsou vlastně ty terénní pracovníci a pak jsou další spousta organizací, pak jsou, že jo, taky i spolupracující jako na obcích nějaké orgány prostě sociální práce, spoustu neziskovek takhle jako v terénu a tak dále, které jsou jako orientovaný primárně hodně na buď teda práce s rodinami jako s celky a ne úplně na to vzdělávání, ale vlastně jako ta přeorientace vlastně na záchyt těch dětí je taky hodně jako důležitá a tam by měly mířit ty prostředky té podpory. Nějaká ta míra vlastně výzev zapojení, rozšiřování budovní kapacit, personální, organizační věci tady v tom vlastně a tak dále. A k tomu bychom potřebovali ty data. Potřebujeme vědět, jako kde intervenovat, což, jak jsem říkal, je docela omezené. Děkujeme za odpověď. Veronika Kvapilová se ptá, jestli by bylo možné nějak více zapojit instituce neformálního vzdělávání, třeba knihovny, píše po otevření škol například k doučování vzdělávání pedagogů, ale možná by se ta otázka dala vztáhnout i na současnou situaci, ještě než se školy otevřou. Tak jaké jsou možnosti tady těch dalších institucí v současné situaci? Jako všichni dělají to, co můžou, to je tak asi nejviditelnější věc. Já v podstatě na to nejsou žádná data nebo šetření. Střediska volného času pracují jako diferencovaně, to znamená, když můžou poskytovat ty děti na dálku, tak je poskytují. Knihovny, ty vlastně, já fakt jenom jako anekdoticky můžu vyprávět, dělal jsem rozhovor teď prostě pro nějakou jako lokální vzdělávací strategii s ředitelem jedné knihovny, a ten právě tady tohle zmiňoval. Přičem zmiňoval to, že se vlastně snaží jako nabídnout těm samotným jako školám vlastně možnost práce těch jako pracovníků v kontextu rozvoje čtenářské gramotnosti, což je nějaká specializace a vlastně umí aktivizovat jako nějakými metodami i v online prostě prostoru pracovat s těmi žáky. A přičemž mi taky jako znovu mluvil o tom, že ti žáci vlastně z prvních tříd, tak ti vlastně, kteří prodělali tu distanční výuku, tak když se s nima potkali znova v září, s těmi žáky a vlastně dělali takovou tradiční akci pro všechny prváky v tom městě, první v tom městě, tak jako vnímali a pasovali na to, že už jsou ti čtenáři, tak jako zjišťovali, že vlastně ta jejich jako rozvoj těch kompetencí v tom čtení je vlastně těch dovedností v tom čtení jako fakt omezenější, než býval v ty roky, které pamatujou. A to mi přijde jako, je to opravdu jako, je velmi anekdotický, ale zároveň je to fakt hodně jako by realita prostě toho terénu, jo, takhle to prostě oni vnímají a je prostě důležité si to uvědomit a něco s tím jako dělat, jo, a proto třeba ta debata o jako nějakých hodně individuálních intervencích, vyučování jako navíc a tak dále, teď jak to dělat u těch žáků v tom prvním ročníku, jo, prostě jako, že ti budou hrozně unavení, vlastně s tím dávat nějaké hodiny navíc, je taky hodně jako náročné, otázka nějakého opakování ročníku, to jako
prostě ty jako věci nejsou stranda a chytří, kompetentní, na letech jako by prostě založení lidé by měli rozhodnout o tom, jakým způsobem intervenovat a pomoci těm žákům, jinak prostě ty dopady budou takové, jako predikoval pan Hanušek, to znamená špatné vzdělávací výsledky, slash dopad na ekonomiku, prostě pokles HDP, nerozvoj a tak dále, to jsou takový už jako by ty ekonomistní přemýšlení nad těma věcma. No, děkujeme. Já se ještě zeptám, jestli si myslíte, že současná situace poskytuje více prostoru pro propagaci například unschoolingu nebo homeschoolingu nebo dalších alternativních směrů a nejenom pro jejich propagaci, ale třeba i pro jejich realizaci. No spíš naopak. Já se jako by tak vnímám, že, a to ne, že bych jako prostě nějak jako hodnotově něco k tomu říkal, spíš mi přijde, že ty data říkají to, že si učitelé, že rodiče uvědomili, že ta práce jako učitelská je náročná, že vlastně s tím žákem tráví hrozně moc času, že nejsou schopni vlastně jako by mu pomoci, nemají ty pedagogické kompetence, přičemž vlastně ten výzkum Švařička, který jsem citoval a kolektivu, tak tohle to vlastně jako říká vždycky poměrně jako velkého nasyceného vzorku dat, kdy oni vlastně říkají, hele, prostě jsou nutné ty pedagogické jako dovednosti, já vlastně nevím, jak toho žáka zaujmout, já vlastně na to svý dítě zaujmout, já nevím vlastně, jak s ním pracovat a tak dále. Přičemž ano, existuje tady jako nějaká skupina lidí, která chce prostě své děti vzdělávat individuálně a je to jejich jako právo, no minimálně legislativně to děti umožňuje, ale zároveň ta skupina není fakt jako velká a to je jako důležité si jako uvědomit v těch debatách, protože mně přijde, že jako zase oni mají poměrně tady ty rodiče jako větší jako sociální kulturní kapitál, jsou schopni jako lépe artikulovat vlastně své potřeby a požadavky na ten systém a jako v ten moment vlastně to nemusí být úplně ideální pro ten systém jako celek, jo. A to já nic nehodnotím prostě toho jako toho vzdělávání jako doma, vlastně na schoolingu, homeschoolingu a tak dále, jo, že to je naprosto legitimní, prostě nějaký první legitimní. Unschooling v Česku jako neexistuje, že jo, prostě, ale individuální vzdělávání v Česku existuje a je prostě důležitý to reflektovat v takovém nějakém širším jako obraze. A spíš si jako myslím, že trošku jako naopak to je, no. No, děkujeme za odpověď. Nám už bohužel pomalu vypršel čas, takže já to asi pomalu uzavřu. Moc vám děkujeme za přednášku i za podnětnou diskuzi a doufáme, že ještě někdy se potkáme, ať už na půdě KISKu nebo jinde. Já vám moc děkuju. Mě mrzí, že se nedostalo na Janka Wagnera a na Martina, protože se hlásili hrozně intenzivně, ale oni asi neměli to zadání, že se má psat ty otázky do chatu. Tak to možná no, jakoby nějak... Jo, to je jedna věc, jako upozorňuji na to, my jsme se do četu nemohli dostat. A takže, jo, to je ale určený pro to, ale to určený. Jako musím říct ještě slovo na závěr, já bych tam Karla strašně rád doplnil v jedné věci, Škola Empirika udělala poměrně rozsáhlý průzkum zkušeností učitelů s distanční výukou, měli tam asi přes 300 respondentů ze tří oblastí, takže pokud si to chcete dohledat, tak doporučuju. Pak bych tam měl ještě jednou takovou drobnou poznámku, se tam mluvilo o nějaké té jakoby změnách. Zásadní změna, kterou je potřeba udělat, je přechod od povinné školní docházky k povinnému vzdělávání, jo? Což je věc, která tady je už jako nastavovaná hodně dlouho a doufám, že až Pirátská strana bude mít svého ministra školství, takže to bude jako bod číslo jedna, který ho má v programu už 8 let. A je velká otázka. To je jako dost důležitý. A potom souhlasím s Karlem s tím, že ta strategie digitálního vzdělávání byla totálně podceněná a jako totálně zkrachovala. Takže v podstatě zodpovědnost za to, že ty školy a učitelé nebyli připraveni, jako jde v podstatě za ministerstvem školství, to znamená za ministrem Plagou a všemi předcházejícími ministry do roku, tuším, 2014, kdy ta strategie byla vládou schválená. Díky moc, Janku. To jsou různý poznámky. Jinak, Karel, máte tam ještě blbě odkazy v té prezentaci, jo, takže zkuste, jo, aby se nám nedostanou, kam by měli. Jo, to je asi všechno, jako ono by toho bylo určitě víc, ale tohle to jsem považoval za největší. Já se připojuji, určitě by toho bylo víc, je škoda, že teda moderátoři, ač jsem psal přímo, nejen do chatu, ale i zprávu, tak nevyslyšeli. Martin Mikuláš, Univerzita Karlova, já jsem se chtěl vyjádřit k tomu vzdělávání učitelů. Janku, já vás
ubezpečím, že vysoké školy jsou autonomní a že nečekají na schvalování nějakých dokumentů, jako jsou digikompetence. My už 20 let v podstatě vzděláváme učitele v elektronice, v didaktice, v technice a tak dále. Ten problém je ten, že tihle učitelé nenastupují na školy. Méně než v podstatě 50% učitelů už takto vybavených nastoupí do českého školství z finančních důvodů, i když by vyučovat chtěli. Je to smutný fakt a máme nejstarší pedagogické sbory v podstatě v Evropě díky tomuhle tomu. Takže tam jakoby to jde ruku v ruce s tím, že prostě české školství je podfinancované. Jinak, jestli studenty zajímá, mám sousedku ze zdravotnické školy, žádala o notebook, školu, škola notebook nedodala, požádala kraj, kraj sdělil, že nemá peníze, do dneška nemá notebook. Vlastně střední školy nedostali vlastně ty tak. Čili než si stěžovat na nějakého učitele, tak se doptat, jestli vůbec ta škola byla saturována stran techniky, protože se ukazuje, že to je jeden z největších problémů. Bylo ještě další průzkumy, třeba Kalibro dělalo průzkumy, jednoznačně technika nedostatečná na straně žáků i učitelů. Jinak vám řeknu pro pobavení teď z jedné veřejné instituce vysokoškolské na podporu pracoviště, které má 20 pracovníků na podporu distančního vzdělávání, dorazil na to pracoviště jeden notebook. Jeden. Jo? Okay, ale jakože takže nepřijde důležitý, prostě Martina, jenom to, že opravdu fakt ta otázka ty výbornosti, ty techniky a tak dále, fakt jako klíčová. A prostě třeba typicky artikulovat ty střední školy, tak je hodně jako důležitý. Učitelé, kteří nastupují z fakult, tak už připravováni jsou. Připraveni jsou výborně, ale do školství nastupují. Tak asi tak k tomu. Tak jo, tak děkujeme moc. Je za tady ten závěr a zoužijte jeho se závěru. Děkujeme za doplnění. Jo, já se omlouvám, že se vám nedala slovo, ale je těžké tady hlídat všechny ty studentské dotazy, takže jsem vaši zprávu asi přehledla. Rozumím, v pořádku. Tak jo, mějte se moc krásně, ať se vám daří všem a děkuji ještě za pozvání. Taky přeju hezký večer, naschle. Naschle. Naschle.